Dříve se archeologové domnívali, že celá doba kamenná byla většinou ušetřena velkých násilných konfliktů, které sebou přinesla až doba bronzová. Zdálo se to logické, protože podle dřívější vědy neexistovalo nic jako městské státy a lidé nebyli vázáni k určitému kusu půdy, který by považovali za vlastní, ale byli spíše nomádi. Dnes už víme, že tato představa byla zcela mylná. Lidé staví osady, města, svatyně a monumenty prokazatelně posledních 12 000 let. A opravdu je možné si myslet, že u nomádů a lovců nedocházelo k různým typům konfliktů, až po poměrně velké násilné konflikty. Ohledně zdrojů potravy, teritoria nebo žen. Důkazy o násilí a vraždách jsou bohužel staré jako lidstvo samo. Co víc, postupem času se zdá, že důkazů o extrémním organizovaném násilí většího rozsahu máme a budeme mít nadále stále více. Neolit nebo mladší doba kamenná je předhistorické období datované zhruba 10 000 až 3 000 let před naším letopočtem, v závislosti na dané geografické oblasti. Jedná se o dobu, z níž máme první důkazy zemědělství, domestikace zvířat, první astronomicky orientované kamenné monumenty, první města a mnoho dalších sofistikovaných projevů, které se dají považovat za základy daleko pozdějšího, takzvaně civilizovaného způsobu života. Z tohoto období však také pocházejí první důkazy o organizované formě extrémního násilí páchaného lidmi na jiných lidech. Zde již nešlo jen o jednotlivé vraždy, ale o systematickou, organizovanou likvidaci poměrně velkého počtu lidí. V Evropě máme takových případů hned několik. Město Talheim v jižním Německu. V roce 1983 jeden z místních obyvatel kopal na svojí zahradě a nalezl lidské ostatky. Následovaly 3 týdny vykopávek, které odkryly oblast velkou zhruba 3x2 metry. Byly odkryty ostatky 34 jedinců, kteří byli zřejmě zcela chaoticky vhozeni do jámy. 16 z nich byly děti a dospívající. 18 bylo dospělých. Věk všech obětí byl mezi 10 až 60 lety. Více než polovina z nich ležela na břiše a všichni vykazovali znaky násilné smrti. Nebyl nalezen doklad jakéhokoliv pohřebního obřadu. Přirozeně otázkou bylo, co se tady vlastně stalo. Uhlíková metoda umístila nález do období neolitu před okolo 7000 lety. To bylo období, kdy se rozšiřovalo zemědělství do většiny Německa a Polska z oblasti dnešního Maďarska. Lidé, kteří sebou přinesli zemědělství, rovněž používali určitý typ keramiky s lineárními vzory. Dnes je označujeme jako kulturu s lineární keramikou. Usazovali se na úrodných pláních v údolích řek a zakládali zemědělské komunity. Tito lidé často přicházeli do kontaktu s místními komunitami lovců a sběračů, kteří stále obývali neprostupné pralesy a hvozdy v jejich blízkosti. Jedním z archeologických poznávacích znaků kultury s lineární keramikou jsou pozůstatky děr po sloupech umístěné v obdélníkovém tvaru. Jedná se o zbytky dřevěných dlouhých domů, které byly vnitřně rozdělené na části obytné, skladovací a dokonce části pro zvířata. Před domy se běžně nacházely odpadní jámy. Tato obydlí obvykle vyrůstala skupinově, jednalo se tedy o komunity. Obyvatelé dokonce vykopávali úžasné studny obložené dřevem, které byly pravděpodobně využívány všemi obyvateli společně. Kultura s lineární keramikou navíc přinesla zemědělství, obzvláště rané obiloviny jako pšenici, luštěniny jako je čočka a také zeleninu jako například hrách. Jedny ze základních zemědělských produktů do dnešních dob. Zemědělství bylo možné díky dalším výdobytkům neolitu, jako jsou sofistikované kamenné nástroje. Bohužel jsou to právě takové kamenné nástroje, které zasadily smrtící rány mnohým z obětí Talheimského masakru. Nalezení lidé byli ubiti k smrti a poté neobřadně vhozeni do mělkého hrobu. Tato událost je o to více šokující, že tradiční pohřeb kultury s lineární keramikou je úplně jiný.
zesnulý je pohřben v poloze spícího, nebo chcete-li ve fetální poloze, poloze plodu, leží na boku se skrčenými koleny a hrob samotný je vyskládán pohřebními předměty a dary. To naznačuje nadevší pochybnost, že tito lidé jednali s mrtvými s úctou. Právě kvůli tomuto kontextu se musíme znovu ptát, co se vlastně odehrálo. Někteří navrhují, že se jedná o pozůstatek konfliktu zemědělců a lovců sběračů, a lovci sběrači byli o němi poraženými. Mělký hrob pro jakési vzpůrné domorodce, kteří působili rozruch. Nicméně malé kousky lineární keramiky, nalezené mezi kostmi, naznačují, že tito lidé pravděpodobně pocházeli z kultury s lineární keramikou. A skutečně, jejich stavba kostí naznačuje velmi podobný styl života. Může se tedy jednat o konflikt mezi samotnými zemědělci. Pokud by se však jednalo o výsledek sousedské bitky nebo nějakých vnitřních nepokojů, proč byly zahrnuty děti a lidé, kterým bylo přes 60 let? Možná se jednalo o popravu. Ti lidé vykonali něco špatného a byli potrestáni, ale znovu to těžko vysvětlí ono věkové rozpětí. Dalším vysvětlením může být, že lidé kultury s lineární keramikou vlastnili otroky. Mohlo se tedy jednat o otroky, kteří nemohli být prodáni, byli neposlušní nebo pro ně možná nebylo dost potravy. Nebo se mohlo jednat o lidskou tragédii těch časů, kdy lidé bojovali o půdu. V každém případě Thalheim potvrzuje, že realita lidí kultury s lineární keramikou byla odlišná a násilná. A skutečně běžně nacházíme stopy palisád postavených okolo jejich osad, které nesporně stavěly pro vlastní ochranu. V tomto smyslu je Thalheim výzvou pro mnoho lidí a jejich představy o tom, jak vypadala dávná minulost. Obzvlášť pokud se dosud dívali na období neolitu jako na éru míru milovných farmářů, agrární společnost prostou nešvarů a nebezpečí takzvaného civilizovaného světa. Období, kdy díky relativně malé populaci a relativnímu dostatku přírodních zdrojů lidé žili ve svobodných a ničím nespoutaných komunitách, v jakýchsi ideálních vesnicích, kde se o sebe vzájemně starali a konfliktů, natož násilných, bylo jen velmi málo. Ale Thalheimský masakr mluví o zcela odlišném světě. O světě, ve kterém se z nástroje používaného ke kultivaci půdy může stát smrtící zbraň v rukou někoho ochotného se dopustit tak násilného činu. Období neolitu navždy změnilo vztah mezi lidmi, zvířaty a půdou. Thalheim nám osvětluje, že s těmito změnami přišly také nové společenské a ekonomické tlaky a nové problémy, ať už se jednalo o územní nebo ekonomické konflikty nebo ideologické odlišnosti. Lidé málo kdy potřebovali mnoho povzbuzování, aby se pustili do vzájemného zápasu. A právě takové chování nakonec vždy vyústilo v podobné události, jako byl Thalheimský masakr. Avšak ani Thalheimský masakr, vražda 34 lidí, následně vhozených do masového hrobu, není ani zdaleka ojedinělým nálezem. Další se nachází 33 km severně od hlavního města Rakouska, Vídně, ve vesnici Šlec, poblíž města Aspan. Zdejší neolitická osada má pozůstatky opevnění, starší vnitřní příkop a mladší vnější příkop, stejně jako důkazy o přítomnosti nějakého druhu bran. Takže místní lidé zcela jistě cítili potřebu se chránit a být v bezpečí, schopní bránit se případným útočníkům. A útočníci bez pochyby existovali. Byly zde nalezeny pozůstatky 67 koster. Všechny mají stopy po smrtelných zraněních způsobených jak tupými, tak ostrými nástroji a jedná se bez výjimky o perimortální zranění. To znamená, že ke zraněním došlo těsně před smrtí nebo v době smrti. Jsou to zranění odlišná od těch, která vznikla poté, co byla těla uložena. Všude na lebkách se nacházejí fraktury od tupých či ostrých nástrojů. Některé velice zřejmé. Například přímo zde je fraktura způsobená úderem určitého předmětu. Máme také příklady nepřímých fraktur nebo prasklin,
vzdálených od místa dopadu rány, které vznikly tak, že byla lebka stlačená nebo jinak změnila tvar kvůli síle úderu. Některá zranění pak nebyla nutně způsobená zbraní, ale jsou následkem toho, v jakých podmínkách byly ostatky uloženy a vznikla až posmrtně. Avšak, když se podíváte zde, tak vidíte jasně díry, fraktury způsobené palicí nebo kamennou sekerou. Pokud vidíme takový dlouhý a úzký otvor v kosti, docela se podobá něčemu, co by způsobila právě taková kamenná sekera, pokud by pronikla přímo do lebky. Výzkumníci také provedli několik testů s reprodukcí tohoto nástroje. Je to v podstatě velká dřevěná pálka, datovaná 3530 až 3340 let před naším letopočtem, což je zhruba konec neolitu, blíž začátku doby bronzové. Není to úplně oblá palice, je tvarovaná jako pádlo. Na něčem analogickém k lidské lebce se testovalo, jaké poškození nástroj zanechává. Výsledek byl velice podobný tomu, co vidíme na lebkách obětí. Mohlo se jednat o úder hranou tohoto předmětu. Útočník zasadil ránu zhora někomu, kdo klečel nebo seděl pod ním. Mohlo se jednat o ránu z milosti nebo popravu. Je zde také několik vzorů fraktur, které vznikly stlačením lebky ze dvou stran. Oběti ležely na zemi a úder byl veden na stranu hlavy. Důkazy tedy napovídají, že nalezení lidé byli brutálně umláceni, když leželi na zemi nebo klečeli. Stejně jako v případě Talheimu se nejedná jen o jediný úder do hlavy, ale o opakované rány, po kterých vidíme strašlivé důkazy dodnes. Lebky poražených byly naprosto rozdrceny. Je zde také jeden unikátní typ rozbití hlavy. Prstencová fraktura. Ta vznikla tak, že oběť byla zasažena tupým předmětem zhora do temene hlavy tak silně, že se páteř zatlačila do spodní části lebky. Další vzor naznačuje rány tupým předmětem horizontálně do spodní části obličeje. Mnoho dalších zranění nasvědčuje tomu, že útočníci zasáhli oběti zezadu a způsobili smrtící poškození úderem do levé nebo pravé strany lebky. Stejně jako v Talheimu, kde je takovýchto zranění většina. Mohlo se jednat o organizovanou likvidaci zajatců, kteří byli seřazeni a poté jeden po druhém ubiti palicí někým, komu ani neviděli do tváře. Útočníci, ať už byli kdokoli, nebrali žádné zajatce. Ušetřen nebyl nikdo. Ze 67 obětí bylo 12 dětí, od novorozenců po 6leté. 8 dětí ve věku 6 až 18 let, 18 jedinců ve věku 40 až 60 let, kteří byli v těch dobách ti nejstarší. Věkové rozložení je poměrně typické. Jedinou, málo zastoupenou skupinou jsou mladé ženy. Našly se pouze dvě ve věku 13 a 20 let a 5 žen ve věku 20 až 40 let. Proto se předpokládá, že mladé ženy byly uneseny. Počet dětí totiž sedí na podobně velkou osadu, ale není zde dostatečný počet žen. Je tedy možné, že je útočníci odvedli sebou. Paže a nohy obětí byly odděleny nebo odtrženy divokými zvířaty. Některé jejich části chybí a ostatky nesou stopy po zvířecích zubech. Je jasné, že těla zůstala nepohřbena až půl roku, než šel okolo někdo, kdo je pohřbil. Mohlo se jednat o někoho ze sousední vesnice. Někoho, kdo putoval kolem a našel pozůstatky těchto lidí zavražděných a vhozených do příkopu. Navíc, vzhledem k tomu, že naleziště není ještě zcela odkryté, spekuluje se, že mrtvých by zde mohlo být více, údajně až 300. Ať už byl důvod toho, co se stalo jakýkoliv, kmenová válka, vnitřní rozepře, nájezd cizích bojovníků, ať už šlo o pouhou vraždu nebo součást většího konfliktu, ať už se bojovalo o zdroje, otroky, o čest nebo o ženy, jedno je jisté. Toto místo nebylo na rozdíl od Talheimu. Po této události již nikdy osídleno. Cílem útočníků tedy nebylo získat samotnou vesnici. Nemáme ale ani stopy po tom, že by byla vesnice vypálena. Útočníci přišli, pobili většinu obyvatel vesnice až na mladé ženy, které odvedly a odešly.
Možná, že si lidé i po letech pamatovali, co se stalo, a považovali místo za nečisté nebo prokleté. Možná zkrátka nezbyl nikdo, kdo by se mohl vrátit, nebo nikdo, kdo by chtěl.